Miroslav Stingl, velký cestovatel a náš velký vzor, nám ještě před svou smrtí vyprávěl o tajemném ostrově zvaném Papua Nová Guinea. A o jeho snu se tam ještě jednou vrátit. A tak jsme ho tam vzali sebou. Vyprávěl o domorodcích, o jejich bílé i černé magii, o věcech tam, mezi nebem a zemí. Potřebuji vydechnout. Už nemůže. Pavel spadl po 25. Jen jsme netušili, co nám ty jejich kouzla a čáry přinesou. Ale je to krásně. A že jeden z nás se nemusí vrátit zpátky. My jsme si s Honzou fotli, že větší tyhle záhu jsme v životě nezažili. Podívej na můj prsteníček, co mám z toho jejich zdravení. Ta levačka, to se nezdraví. Tohle je pravačka. Tam jsem zase slyšel ty hlasy. Jseš kopyto? Ne, dej nejba. Co to meleš? Ale nano! Fakt nevím, že jsem mi něco mluvil. Ještě jsem ti to říkal, co to meleš. Which means get me around. No já si myslím, že si vymýšlím. Tak jo, dobře, vole. On se s ním normálně povídá. Jsme vůbec nečekali, že to bude tak s... Já už myslel, že mi je hrabe. Stingl mi sdělil, že by si přál, abych tam zůstal. Ty vole, tomu nedělej tohle. Dobrý, nebojte. Ne, dobře, ne. Tohle nedělej, ty vole. Jak bych si to líbil, bych já to udělal tohle hlavou, ty vole.